Ne, Můžu začát. Ne. Ahoj lidi, tady jsem zase já, YouTubera, natáčím na YouTube. A našel jsem takovej víc, to je jedno, prostě jedno video, které se jmenuje Tukabel. Dobre. On teraz také slovo povedal, vypovedal pred všetkýma svietkami, že on nemá teraz žiadny kabel. Ďakujem za to všetko, za spoluprácu. Čo? Je to pravda. On môže teraz vypovedať nad všetkými, čo čujú teraz svietkové, že teraz nemajú kabel. Ale vtedy, keď ľudia sme palili s nimi elektriku, vtedy kabel. Tu kabel, či ten? Počúvajte dobre. Tu kabel, hej? No a on to po penieži užíval na automatoch. A tam čo dával tým ľuďom, čo on znal, že kemu nie. A čo spravil s peniežami, keď ľudia platili každý deň? Teľo. Prečo vypne ľudok von? Ešte vybral penieži a išol na automatoch hrať a on požiadal deti nepridávky? Jak on vypovedá? On toto nech vypovedá. Nie teraz, jak má sám elektrinu, jak ľudok vypnul von a on potreboval tie penieži. Automatov, že nemáme živého otca a živého kráľa, že každý do mne poviem pravdu. Aha. No, a to se nám povedlo, ale nevím, o čem to jde, protože jsem to vůbec neposlouchal. Prostě jsem to natočil. No a teďka bych se mal chtěl říct něco o tom Tukabel. Nevím tam. Koukejte, on tam byl prostě Spider-Man. A Spider-Mana jsem tamhle viděl. Tamhle. Spider-Man tady byl tady. No a on ty píňaře tam vyžíral, víte? Ten Spider-Man ty píňaře vyžíral tamhle. Spider-Man tam chtěl ty píňaře. Vyrupal banku a nic nevodil. A vodil s autobusem, protože tam a tam. Vždycky jsem si říkal, že proč je takových Spider-Manů. Spider-Man tam, Spider-Man tam. Spider-Man sem, Spider-Man tam. On tam prostě letěl. A teďka nebyla mi koklesa. A Tukabel. No, to je vodně jako by Spider-Man. To vypadá jako já, Spider-Man, a přesně ten penaře. Že on tu Wi-Fi každý den vypotřeboval. Už když jsme toho Spider-Mana zatkli, tak on, tak 39% peněží z elektriky vypotřebovalo. Jo, děkuju, pane, děkuju. No, tak asi se vám tohle díl povedlo. A jestli byste to vidět na YouTubečkách, tak pojďte na můj kanál. Jmenuju se tam a buď tvrdý a měkký i, nebo jenom měkký i. Tak čauky lidi, povedlo se mi to. Asi. Děkuji, že jste se na mě koukli, dejte nám like. Přesně když jsem měl ptí, tak jsem to měl s lajkovým ovládáním. Like jede sem tam. A já jsem si myslel, že on uviděl Spider-Mana. Holka, která uviděla Spider-Mana, byla dobrá. Tam Spider-Man tu, Spider-Man tam, Spider-Man tu. Spider-Man letěl a Spider-Man ty peněže vypotřeboval. Tak děkuji, že jste se na mě koukli. Čau.